Ahoj, takže dneska si budeme povídat něco o basics a vlastně tohle to budou jakoby oči, jo, nebo oční stíny, a co je důležitý mít na to, když si malujete oči, jo, takže jako první potřebujete mít štětce. Teďka ty nejdůležitější štětce, které bych řekla, jsou tady ty tak tři, jo, musíte mít blending brush, což je štětec, který vypadá takhle, jo, takový hodně fluffy, jo, nebo tady takovejhle od Sephory, jo, abyste prostě mohli ten oční stín pořádně rozmazat, aby to nebyly žádný tvrdý hrany. Další, potřebujete shader brush, jo, nemusí to být takhle, jakoby do boku, může to být klidně tady takovejhle štětec, jo, prostě nějaký, se kterým nanesete ten oční stín, jo, to se nanáší takhle na oční víčko. A další, co potřebujete, je tady toto, to je od MAC 266, je to angled brush, jo, máte tady takovouhle kole hranu, je takový hodně tenonký a ten je na oční linky, jo. A další možná bych řekla, že tady ten pencil brush, což je takovýhle tuhej štěteček malej, který je perfektní na prostě do takových hran, jo, na malinký části. Takže to máme teďka. Další důležitá věc na oční stín je mít primer. Jo, potřebujete primer proto, aby se vám oční stíny neslívaly, jo, aby vám pořádně drželi na oku tam, kam si je dáte, aby tam taky zůstali celý den, jo. A další vlastně taková vlastnost primeru je to, že vám to sjednotí barvu na tom oku, jo, takže můžeme mít primery různý, můžeme mít tady, mám Bare Minerals primer, jo, většina těch primerů má barvu pleti přímo, jo, nebo můžete mít třeba od MACu Paint Potty, to jsou taky perfektní primery. Jo, můžete mít tady takovouhle barvu, nebo může to být třeba takováhle fialová, jo. Prostě různé barvy. Od MACu Paint Pot taky můžete vlastně jakoby nahradit od Maybelline, jmenuje se to Color Tattoo. A to je vlastně hodně podobný těm Paint Potům od MACu. Jo, takový nejprodávanější bych řekla, nebo nejrozvinutější je ten Urban Decay Eyeshadow Primer Potion, což je vlastně toto, jo, je to jenom barva víceméně pleti, jo, rozmažete si to a perfektně na tom drží stíny celý den. Nebo další, co můžete použít jako primer, jsou tady takovýhle cty od NYX Jumbo Eye Pencils, jo. Bílou můžete použít, když chcete používat třeba nějaký pastelový barvy nebo barvy, které se vám normálně jakoby na tom oku nejde tak vidět, jo, nebo třeba červenou, jo, když si chcete hodně sjednotit vlastně tu barvu na tom oku, abyste tam neměli žádný červený, jo, fleky, tak použijete bílou a pak si dáte na to červený oční stín, jo, aby se vám to vlastně tak nějak nesmíchávalo. A jinak tady tohle je barva Milk, kdyby někdo chtěl, jo, si pořídit. No a teďka oční stíny, jo, můžete je mít tady v takovéhle paletě, jo, tady tohle je paleta od MAC kosmetiky a vlastně od nich si přímo můžete je nakoupit takhle jakoby samostatný, jo. Na oční stíny bych řekla, že nejlepší je značka MAC, ale když oni vydávají takový ty kolekce, to nejsou moc dobrý stíny, nejlepší od MACu stíny jsou ty, který oni mají v té své permanentní kolekci, jo. Teďka další takový dobrá značka na oční stíny je NARS, ale oni jak mají ty eyeshadow dua, jo, něco, co vypadá takhle, jo, oni mají prostě takovýhle dua, tak ne vždycky jsou ty stíny jakoby vidět, jo, to se hodně stává, takže pokud si chcete
koupit náraz kosmetiku nějaký oční stíny, dejte si bacha na to, aby ty stíny opravdu byly pigmentované. Jo, nebo pak můžete mít takovýhle různý palety s očníma stínama, jo, je toho plno. Jo, teďka další, co k očím taky patří, jsou oční linky. Buď můžete mít oční linku, která je takhle tekutá, jo, toto je L'Oreal Superliner Carbon Gloss a vlastně vypadá to takhle. Jo, takový, má to prostě, dá to takovouhle linku. Nebo můžete mít oční linky, které jsou gelové, což jsou tady takovýhle, jo, že k tomu potřebujete právě tady tenhle štěteček, jo, a to dělá linku takovouhle, je to takový víc matný, než tady ten tekutej. A poslední, co můžete mít, je normální tušku na oči. A to vypadá takhle. Jo, takže máte v tom takový rozdíl, že tekutá linka, s ní se, bych řekla, dobře pracuje, nerozmazává se, jo, zůstane na tom oku fakt sedět, akorát je to takový trochu lesklejší. Pak ta gelová linka, s tou se dobře pracuje, ale může se vám stát, že se vám trochu rozmaže, než zaschne. No a pak máte tu tušku na oči, jo, a ty se většinou působí jako na rozmazávání, jo, takže pokud chcete třeba udělat smoky eye, tak si vezmete, jo, černou tušku na oči a nějaký štětec a to si rozmažete, takže tak vlastně můžete udělat jakoby smoky linku, jo, no a nebo pak tady, tady to je víceméně jakoby tekutá linka, jo, ale můžete mít tady takovýhle, jo, že to jsou prostě jenom třpitky, jo, takže s tím se taky docela dobře pracuje, když třeba jdete ven nebo tak, tak si to můžete takhle natřpitit to oko. No a to je vlastně všechno kolem očí, jo, prostě nejdůležitější na oči je mít pořádný štětce a pořádný primer, jo, a pak dokážete si vytvořit víceméně cokoliv, jo. Takže vám děkuju za koukání a nezapomeňte se podívat na moje další videa v řadě Basics. Takže děkuju a mějte se pěkně, ahoj!